A teď to má ten delay, teď už tady vidím. Kolik to hodin? Tak jo, mám to zkusit, jo. No jasně. Tak jo. Ale jsi někde mimo? No. Jo, jasně. Kápeš. To pičovina, to jsme nedomysleli, to bude trvat strašně dlouho. Tak. Musíš očkat. Nebude. No už si mi to vysvětluješ. To je vyčelina, to bude strašně trvat, to vidíš. Dobrý. Už se tam dívám? Ne, no už. Už? No, je to, a co to dělá, jo, to jsou už blesky. Už je to hotový. Jo, už tam něco zkusil. A poslední tady, Viktora, nějaký stream, nebo jak mluvíš, nebo hraješ? To je úplně bleská, ty bo. Jsi to docela oslepil. No. Mám hodit stream normálně, no, jako? No, no, no. Alright, takže jsem mám sednout normálně ke streamu. No. A chceš to nafotit, jo? No. Ale a... Než... To asi nejde, aby si no. Byl prostě na mě pootočený. To asi neudělám. Jako. No uděláš, ale tak jako budu hrát hru a pootočím se, no trochu. Zapnu tam tu hru a... Můžu vypnout stream.